Tak, milí přátelé, snad si ještě vzpomínáte na poslední naše setkání, kdy jsme hovořili o tom dni smíření, o tom velkém dni smíření, míněno Božím soudem předadventním. A dnes si probereme to, co bude následovat. My jsme vlastně probrali téma soudu, my jsme hovořili o blízkém příchodu Pána Ježíše Krista a to, co nás dnes čeká, je téma milénia, neboli tisíciletého Kristova království. Ale protože je opakování matka moudrosti, tak přece jenom lehce si zopakujeme to, co máme probráno. Ano, takže předadventní soud je popsaný v Danielově 7. kapitole. Tam je představený Pán Bůh jako otec, soudce, obhájcem je Pán Ježíš Kristus, andělé jsou svědkové, soudní spisy, knihy záznamu svědčí proti nám, pozemšťanům, proti Božímu lidu. A ten, kdo je souzený, je Boží lid. To je důležitá poznámka v této chvíli, protože při tomto soudu nejsou souzení bezbožní. Na ně teprve přijde. Lid Boží je souzen. Apoštol Petr říká, že ten Boží soud musí nejdřív začít od domu Božího. Jinými slovy, jsou souzeni nejdříve ti, kteří vysílali svoje hříchy k Pánu Bohu a prosili o odpuštění. Tak jako očištění svatyně pozemské, ta svatyně též byla očištěna jenom od hříchu těch věrných, věřících Židů, kteří ty svoje hříchy do svatyně přinášeli. A takže tam nemohou, ve svatyni se nemohou nacházet hříchy bezbožných, jenom těch, kteří je tam posílali předem. Smyslem tohoto předadventního soudu je tedy vyřešit otázku, kdo bude v nebi. A pak, až bude dokončen tento předadventní soud, jak jsme si posledně řekli, tento předadventní soud probíhá od roku 1844. A jakmile bude skončen poslední případ, Pán Ježíš Kristus přijde. O druhém příchodu jsme také hovořili, takže lehce připomenu úžasnou zkušenost vzkříšení, kterou popisuje apoštol Pavel v první epištole Tesalonicenským ve 4. kapitole. A zase tam je řeč o tom, že vstanou mrtví v Kristu, lidé, kteří se Kristu odevzdali. Nebude to totální vzkříšení všech. Ba naopak, je tam napsáno, že jiní mrtví neožili, dokud se nenaplní tisíc let. Ano. Nebo podle druhé epištoly Tesalonickým, druhé kapitole, při druhém příchodu bezbožní vlastně zemřou. A cesta do nebe čeká jenom vykoupené, jenom ty, kteří budou proměněni, kteří se dožijí živý příchodu Pána Ježíše, půjdou vzhůru proměnění a ti vzkříšení, to bude úžasné shromáždění, které vlastně se bude cestou do nebe těšit v přítomnosti Božích andělů a v přítomnosti Pána Ježíše. A jak toto schéma ukazuje, smrt bezbožných, země zůstane pustá, prázdná a Satan podle zjevení 20. kapitoly bude tady na zemi svázán. Takže to jsou věci, které potřebujeme znovu a znovu promýšlet. Už dnes se vírou můžeme stavět na jednu nebo druhou stranu. Zažil jsem takové lidi a když jsem svědčil o Kristu, ano, byli takoví, kteří říkali, víš, já vlastně po nebi netoužím. Ano, každý si může zvolit, kterou stranu chce. Jestli chce zůstat na straně Kristově a získat věčný život, anebo se rozhodne podle mínění některých lidí využít tento život a počítat s tím, že zemře. Je to nešťastné rozhodnutí, pokud se takto někdo rozhodne, ale já strašně rád přemýšlím o tom a nechám se povzbuzovat Božím slovem, abych nechyběl mezi buď to těmi vzkříšenými, anebo proměněnými, kteří půjdou vzhůru
k našemu Pánu cestou do nebe. Ano, to je to, na co se těším a k čemu nás celé to Boží slovo povzbuzuje. Neměli bychom zůstat zaboření jenom v těch svých buď to radostech a starostech, ale i v tom neštěstí, i štěstí, ale pozemském. Ba naopak pozvedněme svoji mysl k hodnotám, které nikdy nestratí cenu. Když budeme později studovat knihu Zjevení, zjistíme, že tato země totiž nemá žádnou dobrou perspektivu. Že to, co čeká naši planetu a jak je popisovaná při 7 posledních ranách, které dopadnou na tento svět, tak to není nic pozitivního. Ano, bezbožní zemřou, naše země zůstane pustá, a podle Zjevení 20. kapitoly od verše 1. tam čteme, že Jan viděl, jak z nebe sestupuje anděl, který má v ruce klíč od propasti a veliký řetěz. Zmocnil se draka, toho dávného hada, toho ďábla a satana a na 1000 let jej spoutal. Uvrhl ho do propasti a zamkl ji a zapečetil, aby již nemohl klamat národy, pokud se nedovrší těch 1000 let. Potom musí být ještě na krátký čas propuštěn. Zjevení 20. kapitola je srozumitelným popisem toho milénia, které dneska studujeme, toho 1000letého království s Kristem. A na začátku je tu napsáno, že Jan viděl anděla, který měl v ruce klíč od propasti. Termín propast je srozumitelná, když si jednak představíme ten svět, naši planetu, jak bude vypadat potom po té totální devastaci, kterou tato země čeká. Naše země se bude podobat té propasti a stavu naší planety předtím, než na ní Pán Bůh začal pracovat. Když budete číst 1. kapitolu knihy Genesis, nebo 1. Mojžíšovi, tak tam je napsáno, že Duch Boží vznášel se nad propastí. Země byla nesličná a pustá. A tak bude vypadat i naše země poté, co na ní padne těch 7 posledních ran. Poté, co se na ní vyřádí sám nepřítel, ďábel a všechny ty mocnosti, které chystají zbraně k tomu poslednímu boji, o kterém je řeč v knize Zjevení. Tady čteme, že anděl na tomto světě, v té propasti, ďábla spoutá, a nakonec to budou ty okolnosti, které znehybní a znemožní ďáblovi jakoukoliv činnost. Protože lidé tu nebudou. On nebude moct nikoho pokoušet. Bezbožní budou mrtví a vykoupení ti odešli do nebe. Země zůstala pustá a prázdná a on bude mít 1000 let čas na to, aby přemýšlel, jestli se mu ta vzpoura vyplatila, k čemu to vlastně všechno bylo. Jestli nebylo lepší, aby od Pána Boha neodstupoval, aby se neměl se stavět proti stvořiteli jako jeho odpůrce a nepřítel. Ale to už je pozdě. 1000 let bude mít čas na přemýšlení. Dobře, pak tady máme ale napsáno, že potom musí být ještě na krátký čas propuštěn. A když, tak co se bude dít během těch 1000 let? Máme napsáno, že Satan bude svázán na 1000 let, bude mít tady na světě takové vězení, samotku, ale ve 4. verši 20. kapitoly knihy Zjevení máme napsáno, že Jan viděl viděl trůny a na nich usedli ti, jimž byl svěřen soud.
Spatřil také ty, kdo byli sťati pro svědectví Ježíšovo a pro slovo Boží, protože nepoklekli před dravou šelmou ani před jejím obrazem a nepřijali její znamení na čelo ani na ruku. Nyní povstali k životu a ujali se vlády s Kristem na 1000 let. Takže o kom mluví tento 4. verš? Jan viděl trůny a na nich usedli vlastně vykoupení. Tam Jan spatřil mezi nimi i ty mučedníky, kteří trpěli pro svědectví Ježíšovo, pro Boží slovo a byli ochotni obětovat i svůj život, nepoklekli před dravou šelmou ani jejím obrazem. To jsou věci, které budeme studovat ještě, až se vrátíme také do 13. a 14. kapitoly knihy Zjevení. No. Ale tady je vidět, že ten lid Boží i v poslední zkoušce a zkouškách obstál. A i když mnozí z nich položili život, nyní povstali k životu a ujali se z vlády s Kristem na 1000 let. Možná pro vás bude překvapení, že ti vykoupení mají soudit, ale není to nic nového, protože apoštol Pavel rovněž hovoří v 6. kapitole 1. ke Korinským, copak nevíte, že Boží lid bude soudit svět? Nevíte, že budeme soudit anděli? Takže vykoupení mají dostat k dispozici 1000 let na to, aby se přesvědčili o tom, že Boží soudy, které padly na tento svět, i na anděli byly správné, byly spravedlivé. Toho Pána Boha, kterého jsme poznali a poznáváme jako Boha lásky, můžeme poznat také jako Boha spravedlivého. A spravedlnost, kterou dnes vnímáme spíš očima víry, tak si budeme moci ověřit, přesvědčit se, že Pán Bůh nemohl udělat nic víc pro ty, kteří se spasením pohrdli. Takže milénium, to je 1000 let království s Kristem, bude to soud nad bezbožnými a také soud nad zlými anděli. A vlastně tento soud má pomoct pochopit všem těm, kteří na těch soudních stolicích budou sedět, přesvědčit se, proč ti bezbožní nemohli být spaseni, nemohli být zachráněni, a přesvědčit se o tom, že Pán Bůh pro jejich záchranu udělal všechno, co udělat mohl. A že ti bezbožní si vlastně svou smrt vybrali, rozhodli se pro ní, a tak se jim jí dostalo. Mnohokrát v Novém zákoně čteme, když Pána Ježíše Krista prosili lidé různým způsobem postižení, podle víry tvé staň se tobě. A tak, když se lidé rozhodli, máme svobodnou vůli, můžeme se rozhodnout jakkoliv, můžeme se rozhodnout věnovat celý svůj život věcem tohoto světa, ale nemůžeme počítat s ničím jiným, než s tím, čeho jsme kolem sebe svědky, že lidé umírají a zemřeme a zemřeli bychom smrtí, ze které nebude vzkříšení. Zjevení 20, verš 5 a 6 nám říká, že ostatní mrtví nepovstanou k životu, dokud se těch 1000 let nedovrší. Blahoslavený a svatý, kdo má podíl na prvním vzkříšení, nad těmi ta druhá smrt nemá moci. Nýbrž Bůh a Kristus je učiní svými kněžími a budou s ním královat po 1000 let. Doufám, že i tomuto verši je možné rozumět. Ano. Ostatní mrtví nepovstanou k životu. No, nejdřív povstali ti věrní, Bohu odevzdaní, křesťané, věřící. Ti povstali, ty si vzal Pán Ježíš Kristus k sobě do nebe, ale jiní bezbožní, ti nebyli vzkříšeni, zůstali v hrobech. Je tu napsáno, že
blahoslavenství se týká jenom těch, kdo měli podíl na prvním vzkříšení, tedy při příchodu Pána Ježíše, při tom slavném příchodu s anděli. Nad těmi totiž ta druhá smrt nemá moci. Ti už zůstanou navěky živí. Ale lidé, kteří budou vzkříšeni po tisíci letech, tak o nich budeme číst za chvilku, jaký osud vezmou a k čemu vlastně jejich vzkříšení bude. Takže ano, tento slide nám ukazuje a chce přiblížit, že při tomto soudu během tisíciletí, tady už nemáme řeč o otci, tady se mluví o Kristu, že vykoupení budou královat s Kristem, že budou tedy na těch nebeských trůnech brát odpovědnost jako králové, ano, podepíší se také pod ten rozsudek, který vlastně bude vyřčen nad bezbožnými na konci milénia. Přesvědčí se o Boží lásce, přesvědčí se o Boží spravedlnosti, přesvědčí se, proč nebyli vzatí do nebe a jaké k tomu měl Pán Bůh důvody, že je nechal na této zemi. Tisíc let budou mít možnost vykoupení se věnovat pečlivým studiem v těch nebeských záznamech, přesvědčit se o tom, že Pán Bůh opravdu nikomu neublížil. A možná se vám to zdá dost dlouhé. Tisíc let se bude čekat na to, než se lidé proberou všemi těmito záznamy. Také jsem si to kdysi myslel. Ale on vlastně i ten předadventní soud trvá dost dlouho, vidíte? Od roku 1844 probíhá až dodnes. A nevíme, jak dlouho bude trvat. Nicméně i tento soud je údobím bedlivého studia. Pán Bůh je spravedlivý a Pán Bůh je láska. Ano, až bude probrán poslední případ, pak je napsáno v knize Zjevení, že sestoupí na tento svět ještě neočištěný, ten svět, který je devastovaný a tisíc let pustý, tak na tento svět sestoupí svaté město. Jan viděl, jak od Boha z nebe sestupuje svaté město, Nový Jeruzalém, krásný jako nevěsta, ozdobená pro svého ženicha. V tomto městě je Pán Bůh, Pán Ježíš Kristus, vykoupení a v této chvíli dochází k tomu druhému vzkříšení. Nebeský Jeruzalém vlastně riskuje ohrožení, že sestoupí na tento svět a bude čelit nepřátelům. A to je přesně to, co se stane. Když se dovrší tisíc let, píše kniha Zjevení v 7. kapitole, 7. verš, až se dovrší tisíc let, bude Satan propuštěn ze svého žaláře. Vyjde, aby oklamal národy, ano, ty národy, které budou vzkříšené při tom druhém vzkříšení po tisíciletí. A ďábel je opět bude klamat, národy, které jsou na všech čtyřech stranách světa, Goga i Magoga, a zhromáždí je k boji a bude jich jako písku v moři. Ano, to nebeské město, i když bude velmi, velmi veliké, jak máme o něm řeč v kapitole Zjevení, v 21. kapitole, přesto všechno bezbožných bude takové množství, a v řadách bezbožných budou takoví dobrodružní generálové a mocní, kteří si dovolí troufnout na toto boží město a přesvědčí všechno to množství bezbožných, že přece jenom i když je to město velké, my ho budeme schopni dobít. Nebojte se, vrhneme se na něj. A tak se i také stane. Viděl jsem, jak vystoupili po celé šíři země, obklíčili tábor svatých a město, které miluje Bůh. Ale jak může skončit tento boj? Jak může skončit boj vlastně stvořených bytostí proti Kristu?
Jak to může skončit? Stejně se divím, že k něčemu takovému dojde. A možná se budou divit i ti vykoupení. Možná si během toho studia, když přišli na některá jména, která jim byla důvěrně známá, řeknou si, jak je to možné, že tento tady není, mohl tady být. A mně se zdál jako zbožný člověk a on tu není. Ano, mnoho zbožných lidí zůstane na straně ďáblově, je to tak. Matoušovo evangelium, 25. kapitola, v podobenství o 10 panách nám hovoří o 5 nemoudrých, které čekali příchod ženicha, které jinými slovy čekali na příchod Pána Ježíše Krista, ale nebyli připraveni, nevyznali svoje hříchy, měli svůj charakter, svoji povahu poznamenanou hříchy a nebyli zahrnuti mezi vykoupené. A my, když se díváme jeden na druhého, my o nikom nemůžeme říct, kdo v nebi bude a kdo tam nebude. Nicméně můžeme být v nebi velmi překvapeni, že tam mnozí nebudou. A možná si řekneme, kdyby ten člověk dostal ještě jednou možnost, že přece jenom se rozhodne pro Pána Ježíše, přece by to bylo škoda. To není možné, jestliže ho ďábel podvedl, tak už se nenechá podvést po druhé. Možná, že si mnozí řeknou, ano, jsem zvědav, jak se ten nebo onen zachová, jestli se postaví na stranu ďábla anebo na stranu Pána Ježíše Krista. A tento okamžik bude definitivní a rozhodující. Je tu napsáno, že ďábel je všechny oklamal, že vystoupili po celé šíři země, obklíčili tábor svatých i to město milé. Ano. A postavili se do opozice. Je to zvláštní, že i lidé, kteří měli ke Kristu tak blízko, tak se nakonec postavili proti němu. Mně to připomíná jenom jednu postavu mezi 12 učedníky. Jidáš se mohl tolikrát přesvědčit o Pánu Ježíši Kristu jako mesiáši, jako milujícím Božím synu a nakonec se postavil proti němu a přišel mezi jeho odpůrce a řekl, co mi dáte, já vám ho zradím. Ne, to je nepředstavitelné, že něco takového mohl vypustit z půst, ale on to udělal. Víte, i my musíme zpytovat svoje srdce, v jakém stavu se nachází. Jestli je opravdu čisté, bydlí tam Duch Svatý, bydlí tam Pán Ježíš Kristus, je to naše srdce tou Boží svatyní, ve které bydlí On, anebo je tam ten zlý, víte, kolik zlých duchů vyhnal Pán Ježíš Kristus ze srdcí mnoha nešťastných. Ale byli takoví, kterým se ti zlí znovu do jejich srdcí vrátili. A to by nemělo být v naší zkušenosti. Opravdu, to, co potřebujeme, je přijít ke Kristu. Nikdo z nás se nedopustil takových hříchů, které by nemohl Kristus odpustit. Nikdo z nás se nedopustil takových hříchů, které by nám nutně museli zamezit vstup do nebe. Nikoliv. To neštěstí spočívá v tom, že bychom tento čas milosti, nevyužili a neprosili Pána Boha opravdu v hlubokém pokání. Pane Ježíši, odpusti mi. Ty víš, že já si nejsem schopen pomoct, ale v tvé síle. Ty jsi jediná moje záchrana. Ty mi můžeš pomoci a Pán Bůh vám pomůže. Tady je napsáno, že nakonec sestoupil oheň z nebe a pohltil je všechny. Jejich vůdce, ďábel, byl uvržen do jezera, které hoří sírou a ohněm, kde je dravá šelma a falešný prorok a budou trýzněni dnem i nocí na věky věků. Mnoho lidí si myslí, že toto znamená to na věky věků, že znamená to věčné peklo. Nikoliv, je třeba číst Bibli v kontextu. Za chvilku vám to povím. Ten termín na věky věků znamená oheň neuhasitelný, který hoří tak dlouho, dokud všechno nezhoří. A i na tomto světě zhoří všechno.
Jak budeme číst za chvilku, podívejte se ve verši 14. a 15. Pak smrt i její říše byly uvrženy do hořícího jezera. To je druhá smrt, hořící jezero. A kdo nebyl zapsán v knize života, byl uvržen do hořícího jezera. Ještě mnohé další verše bych mohl použít, abych vám potrhl tuto myšlenku, ale je to opravdu tak. Pán Ježíš Kristus, Pán Bůh nebude nikoho, ani ty největší bezbožníky, ani ďábla samotného, mučit věčným ohněm. Nikoliv. Každý dostane vyměřený trest podle svých zásluh. Ano, podle skutků budeme souzeni. A ďábel bude potrestán nejvíc, protože je největším vlastně viníkem a zasluhuje největší trest. Ale i ten jeho trest nakonec skončí. Vykoupení se nikdy po celou věčnost nebudou muset vyhýbat nějakému místu ve vesmíru, o kterém budou vědět, aha, tam se smaží, tam se trápí naši známí, kteří kdysi v minulosti, my jsme je kdysi znali, ano, možná naši sousedé, nebo nevím kdo, kdo nám v životě ublížil. Ne, ne, nic takového. Všichni bezbožní vezmou za své v tom posledním hořícím jezeře. Padne poslední rozsudek a Pán Bůh, Pán Ježíš prokáže jak svou lásku, tak svoji spravedlnost. To je úžasná věc. Ohnivé jezero, to je něco, co Pán Bůh bude muset vykonat, ale nedělá to rád. Izajáš 28:21, tam je napsáno, že Pán Bůh vykoná své dílo, dílo jemu nevlastní, udělá svou práci, práci jemu cizí. O Pánu Ježíši čteme, o Pánu Bohu čteme, že nemá zalíbení ve smrti hříšníka. Ale Pán Bůh to musí udělat. Pán Bůh vezme život těm, kdo netoužili po věčném životě a tak se jim stane podle jejich víry. Ano, 1. Petrova 3.9. Pán neotálí splnit svá zaslíbení, jak si to někteří vykládají, nýbrž má s námi trpělivost, protože si nepřeje, aby někdo zahynul, ale chce, aby všichni dospěli ku pokání. Už víte, proč ten předadventní soud trvá tak dlouho? Ano, Pán Bůh neotálí splnit svá zaslíbení. On by už nejraději přišel, ukončil všechny ty roky trápení, utrpení, bolestí, válek, nespravedlnosti. Ale on čeká na ty poslední, možná čeká i na tebe, nevím. Ale čeká. Neměli bychom ho nechat čekat dlouho, protože jednou také i ten vyšetřující soud skončí, doba milosti padne. A bylo by dobře, abychom i my byli zařazeni mezi zapečetěné a mohli být připraveni na ten slavný příchod Pána Ježíše Krista. Ano, miléniem, tisíciletým královstvím, Pán Ježíš setře každou slzu z očí. A pak už smrti nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, pominulo. Možná, že i při tom samotném miléniu si mnoho věřících lidí popláče, protože tam nebudou mít kolem sebe ty svoje. Ano, i to může být. Ale Pán Ježíš setře všelikou slzu z očí jejich a pak už nebude žádné soužení, žádné trápení, žádné utrpení, žádná bolest. Uvědomuji si, že bychom měli být velmi, velmi Pánu Bohu vděční za to, že ta doba milosti stále trvá. Za naději, kterou máme v ten dokonalý svět, který je před námi. Ano, nezabydleme se příliš tady na tomto světě. Odevzdejme všechno, co máme na oltář Pánu Bohu. Uvědomme si, že i to, co máme, to je hospodářství, které může přispět třeba i jiným k tomu, aby se seznámili s Pánem Ježíšem Kristem. To nejdůležitější je, abychom neminuli věčnost. Měl bych vám toho i k tomuto ještě mnoho co povědět, ale
Jednak máme ještě příští další setkání před sebou, ale i tak bych vám doporučil jednu velmi vzácnou a dobrou knihu. A to je kniha Velký spor věků. Je to kniha, kterou si můžete objednat a možná, když nás najdete také podle toho pod videem, že jo, podle té adresy, tak vám bude moct pomoct. V každém případě udělejte všechno, co můžete, proto abyste byli připraveni na dny, které přijdou, na věčnost, která je pro ty, kteří odevzdají své srdce Pánu Ježíši. Pán Bůh vám žehnej. Amen.